Vítám vás ve druhé části prezentace společnosti DXN, která se bude týkat ekonomické stránky. My jsme si představili produkty společnosti DXN, možná se vám líbí, chtěli byste je užívat dlouhodobě a teď se budeme bavit o tom, jak získat dostatek financí na to, abyste si to mohli dovolit a nemuseli sahat do rodinného rozpočtu. To znamená, jak je můžete mít levněji nebo popřípadě úplně zdarma. Společnost DXN nenabízí své produkty v obchodech, v lékárnách. Používá jiný systém, ten se jmenuje síťový marketing a většina z nás ho zná. Je to systém, kdy společnost ušetří hodně peněz tím, že nepoužívá sklady, nepoužívá složitý systém dopravy, nepoužívá maloobchodní prodejny, neplatí prodavače, neplatí za reklamu, tím ušetří hodně peněz, ale samozřejmě nějak se ty produkty musí mezi lidmi šířit, takže využívá systém osobního doporučení, kdy spokojený zákazník doporučí ve svém okolí produkty dalším lidem a pokud je získá jako nové zákazníky a ty udělají objednávku, vytvoří společnosti zisk, tak společnost tomuto člověku, který udělal reklamu, vrátí část svého zisku jako odměnu za přivedení nového zákazníka. Společnosti používají tento systém hlavně proto, že systém osobního doporučení je dnes opravdu nejlépe fungující reklamou. Chtěla bych upozornit, že nejde o žádný prodej, protože většina z nás opravdu neprodává ráda. My pouze doporučíme výrobky společnosti DXN ve svém okolí a pokud předáme dobré zkušenosti vlastní a pokud se našim známým líbí ty produkty, tak je odkážeme na výrobce, to znamená, kde si je mohou objednat. Spíše jde o to získat důvěru lidí, povídat si s nimi, nabídnout jim pomoc v oblasti, kde tu pomoc potřebují. Pokud bychom chtěli začít spolupracovat se společností tohoto typu, měli bychom si dobře zvážit 4 kritéria. První kritérium je, kdo stojí v čele společnosti. Doktor Lim, já už jsem řekla, že je to vynikající přírodní lékař, vynikající technolog, vynikající manažer a skutečně za těch 20 let rozšířil společnost DXN na všechny světadíly po celém světě a má zhruba těch 6 milionů spokojených zákazníků na světě. Druhé kritérium, co už společnost dokázala? Společnost DXN se dokázala posunout za jeden rok z předloňského na loňský rok ze 40. na 28. místo mezi těmi nejúspěšnějšími společnostmi tohoto typu ve světě. Jaký má vzdělávací systém? Třetí kritérium. Opravdu společnost DXN nešetří na přednáškách, posílá nám kolem 5-6 vynikajících lékařů, vynikajících speakerů z celého světa každým rokem, aby nám předali své zkušenosti. A čtvrté kritérium, jestli má společnost kvalitní, dobře prodejnou produktovou řadu, která bude zajímat zákazníka. Pokud se bavíme u společnosti DXN o tom fenoménu jednoduchosti prevence pouze změnou značky kávy, co bychom si mohli přát více. Takže pokud to zhodnotíme u společnosti DXN, všechny 4 kritéria jsou opravdu na jedničku s hvězdičkou. Samozřejmě pojďme se podívat i na způsob odměňování. Člověk, který má cit pro obchodní potenciál, dobrý obchodník si řekne, tak jak na každém jiném světadíle společnost DXN uspěla, tak uspěje i v Evropě. A pokud tu nabídku dostávám úplně na začátku, tak to má pro mě opravdu obrovský potenciál. Já bych chtěl konkrétní informaci, co bych měl dělat, jak dlouho a jak mě za to společnost odmění. Pojďme se podívat na takový velice jednoduchý matematický příklad, kdy opravdu budu předpokládat, že byste dělali jenom velice jednoduché věci, což znamená v kalendářním měsíci, že byste získali 2 nové zákazníky na produkty společnosti DXN, kteří by se zaregistrovali. No a samozřejmě budeme to opakovat, takže jim řekneme, udělejte to samé, také v kalendářním měsíci získejte 2 nové zákazníky. Pokud bychom tento příklad dokázali opakovat 5 měsíců, tak se pojďme podívat, co byste z toho měli finančně.
První měsíc by si možná člověk řekl produkty vynikající, ale obchod nic moc, protože můj kvalifikační nákup na získání bonusu se pohybuje kolem 2000 korun, na Slovensku 80 eur, ale odměna je pouze 150 korun, na Slovensku 6 eur. Protože jste pouze vy a vaši dva první zákazníci a koupili jste jenom ten minimální kvalifikační nákup 100 bodů. Druhý měsíc ale už by to bylo veselejší. Vaše odměna už by byla zhruba 1700 až 2500 korun. To je kvalifikační nákup. Vaše odměna už by byla 420 korun, na Slovensku zhruba 17 eur. Třetí měsíc vaše odměna už by byla 2000 korun, zhruba 82 eur na Slovensku. Čtvrtý měsíc 7700 korun, na Slovensku kolem 300 eur. A pátý měsíc 25 550 korun, na Slovensku 1022 eur. Samozřejmě můžete si říct, tohle se takhle nebude nikdy opakovat, já nedokážu lidi přimět, aby i oni získávali každý měsíc dva nové zákazníky. Máte pravdu, předpokládejme, že byste uspěli jenom z 10%, vaše odměna bude 2500 korun, na Slovensku 100 eur, to znamená, že produkty pro celou rodinu můžete mít zdarma. A i to může být váš cíl. Výhody tohoto systému společnosti DXN jsou v tom, že nemusíme složitě přemýšlet, komu bychom tu nabídku udělali, protože pokud bychom si udělali seznam našich známých, kteří pijí kávu, tak ten seznam bude nekonečný. A druhý takový problém, lidé neradi na konci kalendářního měsíce obvolávají členy společnosti, aby si nezapomněli nakoupit. U společnosti DXN to opravdu není nutné, protože dopiju kávu, jsem na ní zvyklá, vyhovuje mi, prospívá mi, chci další, takže si automaticky sama objednávám další produkty. No a jsme na začátku, takže nezapomeňme na ten obrovský potenciál, že Evropa se teprve rozjíždí. Důležitá informace, pokud vás tyto informace nezajímají, je účast v tomto systému naprosto dobrovolná. Nemusíte vůbec nic, nemusíte nikam chodit, nemusíte o produktech společnosti DXN nikomu říkat, můžete si jenom spokojeně užívat produkty a vychutnávat si jejich blahodárné účinky na organismus. Pokud byste ale chtěli něco dělat, tak stačí zaregistrovat se, objednat si produkty, užívat je, abychom nasbírali vlastní zkušenosti. Pokud jsou dobré, tak se o ně podělit s lidmi ve svém okolí a nezapomenout jim říct to, co teď slyšíte vy, že pokud nabídnou ty produkty lidem ve svém okolí, přivedou nové zákazníky, mohou tímto způsobem mít produkty pro sebe se slevou nebo úplně zdarma pro sebe i pro celou rodinu. Já bych vám na závěr doporučila, abyste si vždycky vybírali pro sebe to nejkvalitnější, protože si to zasloužíte. Co se týče produktu DXN, tak to je opravdu neléková alternativa k udržení zdraví a dlouhověkosti. No a co se týče nějakých těch bonusů, tak může to být pro vás dlouhodobá renta a nebo minimálně užívání produktu zdarma. Děkuji vám za pozornost, pokud byste měli jakékoliv dotazy, pokud byste chtěli jakékoliv doplňující materiály, můžete se na mě obrátit na adrese, kterou vidíte, alena.hlavicová@email.cz. Pokud budu umět, tak vám ráda pomůžu. Děkuji za pozornost a přeji vám hlavně pevné zdraví.